Dominiku, takže gratulace k vítěznému utkání nad Litoměřicemi, vlastně první vítězství nad tímhle týmem v sezóně. Jaký ten zápas byl podle vašeho, z vašeho pohledu? Tak určitě v první třetině jsme byli mnohem lepší, k ničemu jsme je nepustili. Dali jsme dva rychlé góly po velice krásných akcích a bohužel jsme jsme dostali, ale to je hokej. A do druhé třetiny ta už byla jakž takž a naštěstí jsme to udrželi a bereme tři body. Druhá třetina, no ta první vlastně, jste řekl, to byl kolotoč, tam klidně mohlo padnout gólu pět a možná bylo už po zápas. To je pravda, ale dali jsme dva, ale nevadí. Důležitý aspoň ty dva, že jsme se o to pak odrazili a jedeme dál. Ve druhé třetině přišla ta smutná situace, kdy Pavel Hikel musel odstoupit, musel do nemocnice, naštěstí podle prvních zpráv to nebylo snad nic vážného. Jaký to bylo pro vás potom nastoupit do brany? Trenér mi řekl, ať se rozejbu, rozejbal jsem se, rozcvičil, šel jsem tam a poklepal jsem Pavla, aby byl hlavně v pořádku a dochytal jsem zápas. Neměl jste to trošku v hlavě, to co se stalo? Ne, neměl. Nastoupil jsem do brány, soustředil jsem se od ty minuty jenom na zápas a naštěstí to dobře dopadlo. Co o druhé přestávce? Vypadalo to, že potom vlastně po ty nešťastné situaci, že kluci byli trošku zaražení, protože Litoměřice byli v té části opticky lepší. Opticky asi jo, ale v kabině jsme si řekli, že budeme hrát furt stejně a podařilo se to. Ve třetí třetině jste musel čelit přesilovce 5-3 společně s klukama, tak byl to rozhodující moment zápasu? Jako je to možný, ale musím říct, že kluci mě velice pomohli a naštěstí to dopadlo tak, jak to dopadlo a bereme tři body, jak jsem říkal. Přiděkovat se na kostce na vaše přání, fotka Pavla Jekla, tak byl to jemu vzkaz do nemocnice třeba? Samozřejmě, aby všichni diváci věděli, že se Pavlovi něco stalo, oni to určitě věděli, ale radši jsme mu ještě zatleskali, aby on o tom sám věděl. Děkuji Dominiku za rozhovor a přeju hodně štěstí. Díky. Děkuji.